A mě zajímá, jestli třeba jako máš nějaký oblíbený takzvaný ty studiový nebo session bubeníky. Jestli posloucháš třeba jako, že já mám třeba hrozně rád Steve'a Gadda. No, tak k tomu věku, než jsem vlastně přišel do Prahy a dostal jsem se na tu konzervatoř Jaroslava Ježka, tak patřilo samozřejmě i poslouchání a různá obsese různými druhy bubeníků. A Steve Gadd rozhodně k ním tehdy patřil, patřil k ním ty hvězdy té doby, těch 90. let, Dennis Chambers, Dave Weckl, Vinnie Colaiuta a dál. Takže dneska už se o ně zajímám třeba tak nějak ze sentimentu, ve všem dobrým, ale okruh zájmu už je trošku někde jinde. Vlastně. A nehledě na to, že session drummer to dneska může být právě i Mark Juliana, může to být Dan Weiss, který natáčí desky s kdekým v podstatě v New Yorku. Může to být Tyson Seri. Mm-hmm. No. Čím jsme v podstatě vyčerpali třetí podotázku, která byla, kdo jsou tvoji oblíbení sidemeni? Ještě to může být Marcus Gilmour určitě.